Strana dvě, cvičení dvě, přečteme si zadání. Podle vzoru doplňte tabulku. Nejdříve si tu tabulku pořádně prohlédnu, především ten vzor. Vidím tady ve sloupečku čísla, velká čísla, a v řádku vidím 100 000, 10 000, 1000, stovky, desítky, jednotky, a tady jsou mince, kterými jednotky a desítky zaplatíme stovky a tisíce už bankovkami a tady 10 000 a 100 000 jsou vyjádřeny tady možná zlatou cihlou a tohle je možná stříbrná cihla. V hodnotě 100 000-10 tisíc. 000. Takže číslo 743 216, kdybych měl platit tak bych to platil sedmi statisícovými cihlami, čtyřmi desetitisícovými, třemi tisícovkami, dvěma stovkami, jednou deseti korunou a šesti korunami. Tak a teďka my zkusíme společně to další číslo, jako kdybychom to měli platit. Tak co to je? 907 632 tak 907 tisíc, 9 100 tisícových cihel, žádná 10 tisícová, 7 tisícovek, 6 stovek, 3 10 koruny, 2 koruny. 907 632. Tak a teďka vy já budu pomalu psát, abych vám dal čas, abyste mě mohli napovídat. Tak co je to za číslo? Vy, nejdřív. No, 827 tisíc 14. Tak, platíme. 100 tisíce, kolikrát? 8 děkuji za nápovědu, 10 tisíce. Aha, dvakrát, tisíce. Tady, Sedm tisícovek. Stovky, kolik? Správně, žádná. A ještě nám tady chybí 14, to je jedna desítka, 4 jednotky. Pro jistotu, jako vždy, se podíváme na řešení i to, co jsme dělali. Společně i to, co jsem dělal já, máme správně. Takže jsme si opět zopakovali něco o zápisu velkých čísel pomocí bankovek, mincí a tady i cihliček.